Čus, já jsem už videjka a dneska došel videjko z virtuální reality na HTC Vive, ale dneska si společně zahrajeme hru, která je... není pro HTC Vive jednoduše. Tahle ta hra se originálně má hrát na Oculus Rift a jedná se o hru Robo Recall. Tahle ta hra je v podstatě o tom, že budeme momentálně mít prostě má pistole, brokovnice, všechno možný a budeme bojovat proti robotům, který se jaksi vzpouřej proti lidstvu a budou na nás všichni útočit. Bude to opravdu super nářez. Hrál jsem to teďko před chvíličkou a vypadá to fakt superově. Tahle ta hra je od Epic Games, od vývojářů Fortniteu, vydavatelů taky, takže jo, má to fakt něco do sebe, je to opravdu super hra, máte se rozhodně na co těšit. Nicméně pokud se vám bude velice líbit, nezapomeňte hodit like a jo, když tady bude třeba 300 likeů, bude to vážně paráda, budu se na to moc těšit. Takže jo, jdeme se to vrhnout a jdeme na to. Okay, lidi, jsme konečně v VR-ku a máme tady před sebou Robo Recall, hru, kterou si konečně můžu zahrát na HTC Vive bez Oculusu. Takže jdeme na to, dáme press any button, tady si akorát vybereme play, klasicky, tady mám 8% kopii, protože jsem to chviličičku hrál, chtěl jsem si jenom vyzkoušet, jestli to všechno funguje nebo ne. Jdeme se do toho vrhnout, tam tady erase game, yes, a new game. Jdeme se o to ty krásno vrhnout. Tahle ta hra je vážně pecková a je to parádní, že to funguje už teďko mě i na HTC Vive. Takže jde na to. Ty roboti tady ne. OK, počkej, koukám, co tady máme teda. Your trusted friends at Robo Ready want to reassure you that the rumors you've heard are very likely exaggerated. There is nothing to fear. The allegations that our new Cal Series 9 are malfunctioning have not. Vypadá to, že tady teda nějaký roboti se teda nějak jakože jsou nějaký porouchaný jednoduše ty roboti. A docela dost se divím, že tady těch robotů je víc a víc, ty krása, to nevypadá moc dobře. You are likely almost entirely safe. We stake our reputation on it. Oh, well, excuse me. Hold on. Some sources are telling us that the malfunction may be spreading to town lines in other parts of the city. In response, Robo Ready may be issuing a citywide recall. Until the recallers have the situation under control, the one thing you absolutely must do is. Co se děje teďko? Shit, co se děje? Ne. Ne, najzlu! Kruci, tohoto nemám rád, tohoto když po vás prostě někdo takhle vyskočí, tohoto fakt nemám rád. Fuj. Do hajzlu, ok, takže to byla teda úvodní nějaká ukázka, co se v podstatě teďko momentálně teďko děje. Ok, a teďko my bychom měli být nějaký agent, který by se o to měl teda postarat. Pracujeme v rytě pro nějakou společnost, která se jmenuje RoboReady, která tyhle ty roboty v rytě asi vytváří. Ok, zajímavý, že já mám HTC Vive controller, ale mi to tady ukazuje, že mám z Oculusu ty krásy, to je fakt zajímavý. Ok, teleport, tilt stick, aim and release. Ok. Nice. Ok, portli jsme se. Klasický portování. Rotate stick while aiming, ok. Jo, takže můžeme takhle se otáčet a můžeme se rovnou jakoby otočit, jasně. A koukneme vždycky tady tím směrem potom. To je zajímavý. Hej, tady ty roboti, ne? Ok, máme tady nějaký hrníček. Nepotřebujeme, pokračujeme dál, počkej. Portni se sem. Ok. Dobře, tak tady tomu teda máme nějaký teda starý produkty, nějaký starý roboty, asi evidentně asi vyřazený už jsou. A nejvíc mě zajímá tady tohle ten velký. Proti těm všem druhům podle mě budeme jako potom bojovat, bude to docela zajímavý. My jsme tady tohle můžeme teda vzít. Můžeme takhle držet, protože já mu můžu odtrhnout ruku, ne? Oooo! Kámo, cože? What? A co tohle? Ta hlava. Yes! Lidi, tak tohoto bude vážně sranda, ještě ruka.
Oh my god, no, tak tohle vypadá jako hodně velká sranda. Už jsme se vyzkoušeli všechno. Ty kráso, musím říct, že tohle bude vážně pecka. Tohle se mi začíná už teďko hrozně moc líbit. Dobře. Teďko se portneme někam jinam, uvidíme co a jak tady máme dál. Nice. Máme jít sem, dobře, okej. Okay. Tady teďko se v podstatě budeme učit, jakoby, jak střílet, no jednoduše, ale... To vždycky všichni známe, že jo, přece jenom. OK. Tady máme teda dvě zbraně, máme dvě pistolky, za kterými budeme střílet potom za chvilku. A v podstatě... Teďko nám to teďko řekli, že v podstatě tyhle ty zbraně se nám automaticky teleportujou jakoby do rukou, když to teďko pustím. Tak si můžu vzít rovnou hned další, jo? Nebo se mi rovnou teleportujou hnedko do ruky zpátky. Víte to? To je hodně nice. Tak jo, jdeme střílet. Musím říct, že ten aiming je fakt docela dost dobrý. Nice. Nice, ok. Můžem to od... Oh, takhle to můžu taky hodit potom, nice. To je hodně dobré. Ty kráso, abych se přiznal, tak ta hra vypadá hodně suprově. A to jsme ještě neviděli ty roboty, jo. Takže teďko už jdeme proti robotům. Robo ready, not responsible. It's time to test your recall skills okay. In the field. Please hold for teleport. Máme tady teda evidentně tři zóny. A měli bychom jít momentálně sem. Počkej, please hold, okej. Okay. Už by se nám to teda mělo načítat, takže paráda. Ty krása, se to tak těším, až budeme teďko střílet, hej. To bude fakt sranda, to vám řeknu, to je fakt paráda. Počkáme, než se to teda načte a... Hele. Jdeme na to. Wow. Už celkově. Ta grafika vypadá luxusně na tom Unreal Engine 4. OK. Počkej, get ready, já nemám pistolky furt. Jedna. Jdeme na to. OK, pistolky mám. Dobře. Cápka jsem zabil ještě ve vzduchu. Jo, tady mám teda nějaký score, tady můžeme sbírat score a můžeme sbírat i nějaký čipy, díky kterým získáme multiplayer. OK, to vypadá zajímavě. No, takže jdem se to vrhnout lidi. Teďko se tady budou objevat už teda roboti, kteří po nás půjdou momentálně. To vypadá jak nějaký ty, brouci. Jo, počkej, teď co mám portnout, jasně. No, OK, takže se portnem, počkej. Já bych nejradši se koukal tady tím směrem, hej? Dobré. Otoč to, kámo. Otoč to. Toto není moc dobrý. Dobré. Počkej. Nechce, aby to po mě skákal, kámo. Fakt ne. OK, dobře, jdeme pokračovat dál. Teď vezmeme se ty čipy. Otoč to. Tak, sem si pojď. Kámo, tady bude někde robot už. Kámo, já jsem se jich letěl jak svin, kámo, cože? What? Úplně jak naběhli, ne? OK, portnem se. Čus, kámo. OK, headshot. Ne, pokračovat dál. Mě štve tady toto otáčení. Vám řeknu, že teda není moc extra jako dobrý, takový to, že se furt musíte otáčet a takhle. Uh-oh. Tak jo, Oshi, pojďte. A vypadni. Nice. Jak se ostřelil ve vzduchu, ne, hej? Wow, já se můžu vyhybat! Týká se to jak ten... jak ono se to jmenuje, boha? Ježišmarja, jak se tam musíte vyhybat všem těm kulkám a podobně, to... Taky vypadá prostě suprově ta hra. To už jsme jak několikrát hráli. Hej, bude fungovat ten teleport, nebo jakože...
On občas funguje ten teleport, ale občas taky jako nefunguje, jako je to zvláštní, no. Třeba teď je to jako chce portovat jako na druhou stranu, což já vlastně to teďko nechápu, hej kámo. Tak, otoč se a běž tamhle, yes! Tak jo! Jo, ale on mi to furt nechce portnout, hej boha! Lidi, tohle to je trošičku asi jako fail, no, tady s tímhle tím, ah, no konečně! Tak pojďte! Co ty skokane tady budeš dělat? Počkej! Brokovní si mám! Nice! Ty kráso, ok? Vypal! Ty kráso, tak to vypadá hodně luxusně. Portneme se... potřebuji se portnout sem, ok, ale abych nejradši ještě se jako otočil, víš co? Otočíš se, kámo? Prostě se to... Nechce se to otočit, kámo, prostě proč, ne? Bude to fungovat nebo nebude? No, sláva, konečně. Hey buddy, I'm Philip. I'm going to integrate to your environment. Agent 34, are you receiving transmissions from an AI calling itself Philip? Please disregard anything this AI says. It is an older, erratic model, scheduled for shutdown. She's so sweet. Ty krásu, kolik jich tam běhá? But I can tell. RoboReady's crack team of analysts have determined that there's a surge of robots in this hotspot. O, to asi fungovat nebude, když to po nich takhle hodím, že jo? OK. 10 nebo... Dobře, musíme teda zabít 10 nebo více botů. To bude zajímavý. Tak jo, mám pistolky a jsem ready. Jsou tady. Jeden. Druhej. Mám na to 2 minuty, jo, by the way, jo? Sakra. Počkej. Dobré, 4 máme. Wow, vypadni, kámo. Sakra. Počkej, já možná můžu, wow, i ty kulky chytat. Wow! To si jak stranu, ne? Já to fakt můžu podělhat! Ty kráso! What? Co se děje se mnou? Já jsem nějaký úplně Matrix cápek jak hovado. 15 jsem jich zabil. Kámo, já můžu chytit? Aha! Aha! To si nějak stranu, ne? Já fakt čumím, jak svítí dobrá hra, hovado. Lidi, z tohohle na 100% ještě budeme točit několik videí, protože tohle to vypadá fakt super. Dobré, pojď, dobré. Další pistolky, ještě dáme sub vzadu. Ještě máme, nevím kolik času. Wow, jak proti mě šel. Pistolky. Dobré, ty kraso, já jedu jak hovado! Pojď sem, kámo! Vypadni! Ty kraso, to je dobrá hra, jak... Sviň! Wow! OK! Tak teď jste mě naštvali. Čus! A vyhráli jsme! Počkej, ještě 15 sekund. Nebo objective complete, tak už máme asi hotovo. To ještě dostanu. Tak prej ne. Tak tohle to bylo hodně hustý, vám řeknu. Tohle bylo fakt peckový. No dobře, tak až teda teďko jsem si momentálně všiml, že jsem bohužel blbě stál celou dobu. Byl jsem otočený takhle, ale tak nevadí, zorač. Nicméně, teďko se nám to snad teda takhle otočí. A jdeme momentálně teďko sem. Takže kam máme teďko momentálně pokračovat, by mě zajímalo. Tak to se mi moc nelíbí. Friendly fire. Počkej, ale mission complete máme. Mission complete, intro. Paráda.
Takže první misi máme za sebou. Kolik má? Počkej, tady jsou nějaký levely dokonce, jo. OK. Pistol upgrade token máme. 5 z 5 máme challenge. Wow, OK, continue to hub. Jdeme do hubu. 400 tisíc těch pointů jsme dostali. Tak ty krásno, to je jak dobrá hra. Wow. Hodně se mi to líbí. Takže jdeme dovnitř. A tam máme nějakou teda stanici, OK. Počkej, otočíš to? Tak, díky. Tak si podle mě budeme moci asi upgradeovat nějak, nebo já nevím, možná ty pistolky si upgradenem. Hej, koukej na to. Takže, mise, máme 5 z 50, OK, status. You can view your personal statistics. Wow, ty statistiky, ty krásy, dokonce potom nějaký energy, ty zbraně tady budou. Wow. To vypadá fakt dobře, hele, mise. Woo, ok. Takže takhle, tohle máme takhle 3 zóny hratelný, jo, by the way. Tady máme ale další misi, kterou potom teda musíme udělat. A pak tady jsme ještě 2 zóny ani nemáme odemčený, ale když dáme weapons, jdeme se kouknout na zbraně, ty kráso. You can see your holsters in the four corners of your vision, and in front of you, you'll see your available weapons. Mhm. Počkej, takže vezmeme si pistolky. O, oh, my si můžeme takhle upgradeovat, jasně. Takže my tady máme teda naší pistolku. Vezmeme si pistolku. Co si k tomu dáme? Holosight, magazín větší. Nedáme si holosight? Dobře, tak jsem si equipnul holosight. O, ty kráso, dobrý zaměřovač. O, ty kráso. No tak to vypadá hodně dobře. Počkej, tak to chci ještě i tu druhou zbraň, no, z tohoto zbraní takhle. Tak s těma jsem se fakt střílí daleko líp, vám řeknu jednoduše. Tohle to vypadá fakt peckově. To byla fakt dobrá věc, že jsem si to na to dal, ale potom tady máme teda další ty automatiky, všechno možný, že to ty kráso. Hele, musím říct, že ta hra je opravdu pecková. Potom tady máme ještě shotgunku, tu si já bohužel teda upgradeovat momentálně nemůžem. Což je teda zatím teda škoda, ale tak to podle mě někdy příště si určitě upgradeujem. Lidi, já to tady asi dneska ukončím. Tohle je v podstatě takový úvodní videjko na tuhletu hru. A věřím v to, že z tohohle budu fakt ještě několikrát někdy točit. Myslím si, že možná už ještě rovnou teď asi z toho natočím další díl, protože tahle hra fakt vypadá peckově. OK, já bych to tady asi dneska ukončil. Doufám, že vám videjko líbilo, pohledujte like. Prošli jsme si nějakým tím prvním tutoriálem a zároveň tím, jakoby v podstatě, jak se tam máme jak pohybovat, prvním levelem jsme si prošli. Takže doufám, že se vám videjko líbilo, pojďte like a my se uvidíme někdy příště u nějakého pokračování z Robory Callu nebo z něčeho jiného. Mějte se, čus!